Teavim bahtale romale, Avem sastet bahtale, čavale. kamahas tumengete penel, hoj džal avri, bištut šoft ročníkos, súťaža romanu Suno. Chtěli bychom vám říct, že dneska otvíráme 26. ročník soutěže Romano Suno. Šajamenge pisinen abo irinen, irimen texty, videa, audio, kola videa, šajkeren hebute držene je kvarsa. Můžete nám do Romano Suna posílat svoje texty v romštině, můžete nám poslat videa, kde mluvíte romsky, vyprávíte. To může dělat i víc dětí. A mangavtumen mabičaven amenge varisave texty sohinča Čechika. Bopalis, kaja súťaža hin palkada hoj dedika sarjanen romanes a nahoj tumenge vareko prethovela calu koda texto so bičavena. Prosím vás letos, neposílejte do Romano Suno příspěvky vy, kdo neumíte romsky a napsali jste třeba ten text celý česky a nechali jste si to přeložit někým jiným. My v Romano Suno rádi máme příspěvky, které třeba jsou nedokonalou romštinou, anebo vidíme, že třeba dítě si nechalo poradit od svojí tety, nebo tak, a že mu s tím někdo aktivně pomáhal. To všechno je v pravidlech, ale ne, když napíšete text česky a někdo jiný vám to přeloží, to potom už s romštinou nesouvisí. Avem aspirato tebe amenge pisinjanas Andre Kajsičip Savahasan Tumensikade Tevakereo Botedotuma. A pište nám tím nářečím, v kterým jste zvyklí, tou romštinou, kterou mluvíte doma. My si to potom přeložíme, nebo vám třeba zavoláme, kdybychom něco nevěděli. Můžete psát olašsky, maďarskou romštinou. Per cada vers perdaltumende amen rihtinjam peske panč temi. Per tema hin pačas pro andilkici a hin tut andilkocis supretute dodikal. Letos jsme si pro vás zase připravili 5 témat. To první je, věříš na anděly a máš svého anděla strážného. A palizin duito hin penes furt očačipen. Druhé téma je, říkáš vždycky pravdu. A trito hino miro peršo čumišagos, miro peršo kamiben. Třetí téma je můj první polibek, moje první láska. A palis čtvrtohin kohintiro vzoros usoské. Čtvrté téma je, kdo je tvým vzorem a proč? Pančtohin pisin palkada palsuste kames. A páté téma, jako každý rok, je volné téma. Kamahas tumengemek te penel hoj. Amen perdaltumende hepe kada berš pripravinjam Janes Romanes, dahin súťaža, kaj odženo peskelo kaj si kartkica, uprehim pisimen je klav, a koda dujto dženo, jovsar tebi hadinel hoj, soinko doj pisimen. A te kamena te džaneo sarpes bavinou ta telal, hin amenge todo video he šajdiken pro video. A avlakodoj he mirimailovo adresa tela mašinka kri a šaj prekala mailové adresy bez prekaja Andrekaja súťaže šaj prihlašine. A hlásit se můžete taky do nové soutěžní kategorie Janas Romanes, umíme romsky. Je to soutěž naživo ve dvojicích, kde se hádají v romštině romská slova. Jeden napovídá, druhý hádá. Hlásit se můžete na naše maily, budete je mít tady napsaný. A jestli chcete vidět konkrétně, jak se ta soutěž hraje, tak se podívejte na video dole, kde máte sestřihané finále Janas Romanes z minulého roku. Avem aspirado, hoite via minge bicha Janas sonek buteder videa, pisimen irimen texti, hoite avelamen sustar hinke avrite kidolkola nekfeder, a palis arkidaha avrikula nekfeder, ta palis avena kadajke amen de Prahate, pre americko ambasada a kodo je chudena varisave šukar
ceny, parisave věci. Tak byli jsme rádi, kdybyste nám letos do Romano Suno zase poslali hodně textů i videí, aby jsme měli z čeho vybírat ty nejlepší. A ty, kdo vyhrajou, tak zase v prosinci budou pozvaní na americkou ambasádu v Praze na vyhlášení vítězů Romano Sune a tam dostanou hezké ceny. Romale, hin časo so imar palovudar amenge hin patraji, kamlumastu menge trišičinou, temangele devlestar, pucasipen bacht, radopezdiken a teaveltumen šukar patraji. Lidi, za dveřmi jsou Velikonoce, tak bych vám chtěla popřát spolu s Ivetou, ať se máte krásně, hodně štěstí a zdraví, ať se máte rádi a ať je hezky prožijete. Teamen bachtale palikaras menge. Nätisti menge palikera. A čende leha. Tällä.